Neořezaná deska má svoje kouzlo. Nenechává nám tolik kontroly nad materiálem a vybízí k větší kreativitě. Už jenom to, že ty desky jsou různě široké, mají různé tvary, tak se třeba hůře na sebe napojují a člověk s tím materiálem musí úplně jinak pracovat, než právě s nějakým stejným průřezem a s pravými úhly. Tady vidíme, že i ta fasáda vypadá úplně jinak, než když ty desky máme kladeny vertikálně. Jsou vlastně takhle přes sebe přeskládány a má to vliv na funkci a životnost. Kdybychom ty disky měli tady, nebo chtěli mít tady ten nějaký přikladaný efekt, tak nám tady prostě budou vznikat spoje, za které by mohlo takhle zatíkat. Takže i na těch záběrech z dálky celé této fasády, jedna se teda o stáje, jsou to stáje pro koně, tak z dálky jde vidět, že ta fasáda má úplně zase jiné kouzlo, vypadá úplně jinak. A zase se vracíme k tomu, že opravdu těch možností je hrozně moc a je z čeho vybírat.